Merhaba insalnar, já jsem Nobmator, vás vítám do do prvního dílu, kufuj, do prvního dílu, no prosím, do prvního dílu mé Let's Play série na hru Dobyvatel a určitě každý zná, je to strategická hra, nebo ne úplně jako strategická hra se tak bát, ale je to hlavně znalostní hra, ve které když odpovíte dobře otázku, tak získáte buď to kraj České republiky, nebo jeden stát Evropy. Jako je to opravdu hodně hezky udělaná hra, koukám, že tady je hodně velký rozdíl, že to nejde nějak zvětšit, ale je tady hodně velký rozdíl, velkou aktualizaci tady udělali, jako já jsem to nehrál pár let, takže tady jako udělali docela zajímavou aktualizaci, ale no. To zajímavé, mně se to jako ze začátku nelíbilo, a pak se mi to líbit začalo a tady to budu buď to stříhat, protože já chytám takový záchvaty kašle, jsem docela silně po nemoci. Takže tady budu chytat takový záchvaty kašle, takže to budu ještě tak stříhat, pokud to stihnu a budu hodně často pít, že se vám za to chci předem omluvit a já to nebudu zdržovat a možná se do toho rovnou pustíme. Natáčím to na tabletu, protože na mojí se nedá říct ani počítač, to je mikrovlnka, mi to prostě nerozjede, nebo nerozjede a furt mi to... Sakra, a furt mi to nereaguje. Teď co je? Takže jsem si řekl, že to zkusím najít na tabletu. Ono to tam je. Výběr základny. Uvidíme, jak mi to půjde. Jasně. Menší kraj už pro mě nemáte, že ne? Jmenuji se Benátky 377, protože jsem si to zakládal poprvé, neviděl jsem, jak to vypadá, tak jsem si řekl, budu Benátky. Jaké je optimální teplota fritlové? 10, 12, 13? Fritování, já jsem tam četl flitrování. Nesnáším ty základy kašle, když mluvím rychleji, když mluvím díl, tak kašlu, já jsem ještě dneska natáčet neměl. Ale využívám toho, že jsem doma sám. Kolik je v České republice provozováno krematorií? 5 tam bude, tak víc jich není. Víc než 5 jich není. Do prdele. Já jsem nejbližovaná. Tak, jak to vypadá? To mi to jako dáváte automaticky, já si myslím. To je to hodně změněný, ale víc se mi to líbilo kdysi. To je to takový přepatlaný, mi přijde. Vybereš si něco? Děkuju. Katastr 1. Kolik se celkem dochovalo tragédií anglického? Dáme 52, protože to je všechno, to je jedna velká tragédie. Nebo prej ne. Až tam málo tragédií, moje čísla nebudu. Neberte mi tu Prahu, ta Praha je moje. Nemějte mi Prahu, já vás sežeru, já jsem si ji zapomněl vzít na začátku a teď si ji vemu. Praha je moje. Jo, jinak chci se pochlubit, že když jsem to natáčel na počítači, protože to furt nějak když jsem to natáčel na počítači, hlavně bych byl slyšet já, že když jsem to natáčel na počítači, říkám to tady asi po 12, že prostě Jsi posrala. Takže prostě jsem to prčit. Tak jsem zpět. Co? Jsem nejblíž. Prostě, teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Praha je moje. Jo, že jsem tam vyhrál na tom počítači, že jsem to zkoušel natáčet na počítači a vyhrál jsem to, ale vydávat to nebudu, má to 9 minut. To se mi nechce tak krátký video dávat na YouTube. Už jsem ho smazal. Tak budeme vzít to. Mě zajímalo, co by se stalo, kdybych si to nevybral. Do té chvilky, asi mi to přidělilo nějakou. A bitva začíná. Musíme hlavně propojit Evropu. Musíme propojit naše hlavní město, to je důležitý. To začíná? Katastr 1. Hej, na mě! Se kterou z uvedených zemí je spjato slavné jméno Mahatma Gandhi z Indii?
s Izraelem, no, koukám, že škola ti jde, vy. Tak. Ha, odrazil jsem útok úspěšně. Teď to té se metrice vrátím. Útok! Ty, kdybych ji to rovnou sebral, tak by to bylo super. Která z těchto zemí je nejlidnatější? Dej tam něco jiného a máš štěstí. Kolik druhů agávových rostlin roste v Čechách? Dáme 0. Žádnou takovou jsem neviděl. Hej, jo, jednu věžičku má v pytli. Já ho zničím. Která zpěvačka je známá pod svými pseudonymy Jane Bond, netuším, dáme Jana Robová. Jsem si to myslel, jsem si to sakra myslel, že to bude ta první. No, myslet neznamená udělat. Co si to okolo toho jako postavil? Jde prcha, já ho zabiju. Jo, to není na mě. Hej, pušuj. Jdeme znova útok. Jo, co to je? Národního divadla v roce Ouda. Aha, tak já dám střík a zase se musím vykašlat. Tak a mě už to nebaví ten kašel. Prostě chvíli mám takový záchvaty, proto se pokusím mluvit trošku míň, protože jsem si říkal, že už dlouho nevyšlo žádný video, nějaký pro vás prostě vyjad musím. Co se dělo? Nic. Teď tě kousnu. Jak se jmenuje multimediální přehrávač od společnosti Apple? iPod. Dobře, já jsem nevěděl, jestli iPad nebo iPod, a trefil jsem to. Ze kterého roku pochází film Hlídač? 1994. Ha. Já jsem chytřejší. Zatím vedu, že bych byl první tady. Nech to být, Juško, nech to ležet. Vole. Ve kterém z těchto sportů se nepovolil zákrok crosscheck? V ledním hokeji. Ha, je mi to jsem někde slyšel, ale jenom. Ve kterém roce začala japonská společnost Seiko vyrábět? Dáme 1995. Vedu, parchante. Pořád na mě nikdo nemá. Oni teď na mě budou točit pořád, já je pokaždý odrazím a vyhraju to úplně na plniťáře. Jak zní oficiální název zařízení označovaného jako detektor lži? Polygraf. Ha. No já prostě odrazím pokaždý. Protože to jsou negramotí. Tak teď dorazím to žlutýho. Jsem taky negramot, koukám. Teď dorazím to. Já se spavnu na tu barvu, na modrýho. Jak se jmenuje hlavní cena pro nejlepší film na mezinárodním? Filmový globus. Co? Ale vyhrál jsem to, parchanti. Já jsem prostě best. Best. Další pokus. Můj vojáček. Kde se v těle tvoří lakto? Prosím, ať je to dobře. Žláza jako žláza, ne? Ty to stačí odrazit a vyhrál jsem. Jaký tanec je odzemek? Nevím, co je odzemek. Ale ona jo. Kolik jí to dá? Jedno jsem druhý. Teď mě hlavně nesmí odrazit ten parchant. Zničí. Kill him. Nebo kill her, nevím, to je jedno. Kill his, jedno. Co seš zač?
Jsem druhý hovada a mohl jsem být první, skoro jsem to dal, jenom o 3. Tohle. Tak dáme OK. Bojoval jste v těžké bitvě. Proč se vám to počínalo? Sláněte to video, přeskočit. Žádný reklamy tady na YouTube nebudou. Teď si dáme dlouhou kampaň. Turnaj začne za 8 minut, že bychom si ho dali, že bychom ho ještě stihli. Já jsem dal zrušit, že jo? Ano, dal jsem zrušit. Start. Za 8 minut začne ten turnaj, já ho nechci propást, no. Ivan, Zdeněk, Erin, Jitka, Tereza, Ivan, Petr, Basil, Cheche. A? Zase střih. Tak, schválně, kolikrát to ještě... Je to asi zdá toto? Tohle si beru. Hezky naproti nepříteli. Co to je Diana? Diana, nejsem Dilina, ne Diana. Tak. Co si bereš? Jo, tak to bude duel za všechny prachy. Zapadalo. Já myslím, že to je o tu Evropu. Oni vymazali tu Evropu, nebo ta? Jo, to je vlastně tadyhle ten rozstřel. Kdo vyhraje, tak to dostal. Součástí které války byla bitva na Bílé hoře? 30letá válka, pánové a dámy. 7letá válka, tyhle, taková nebyla. Bože. Ty ano, co tě učili ve škole, podle fotky? Jsi dospělá skoro, ty vole. Co tě učí v té škole? Nic, viď? Jak se namalovat, nebo já nevím prostě. 7letá válka, to pobavilo. Když někam kliknu, se objeví tady ten úchyl. Radši nikam neklikám. Kdo byl nazýván jako král popu? Easy. Elvis Presley. Já jsem z nich asi nejchytřejší. Co říct? No kdo je první? No kdo? Postupně dobývám východní od východní České republiky. Moravu dobývám. Blížím se do střední republiky. Tak jak Mongolové. Jaký chemický vzorec má kuchyňská sůl NaCl? Easy. Hej, to jako není moc chytrá. Chemie. 8. třída chemie. Já jsem 9., že jo, takže jako... Asi tak. Já se prostě rozšiřuju. Postupně. Postupně vítězi. Co znamená latinské přísloví fonto puro pura defi? Netuším. Latinsky tak dobře neumím. Já umím jenom An Karadir Tanagor, což je dlouhý život krále, a Mor uk Angalor, to je Ivan navždy, to je všechno. Co umím latinsky? Víc ne. Budeme mongolská říše. On chce odříznout vchod mongolské říše. Jakou medaili získala rychlo Martina Sáblíková v závodu na 50 metrů zlatou? Vždycky dostává zlatou. Jasný. Tady hláta tentokrát nedělá radši vůbec, protože neví, kdo je Martina Sáblíková. Ach, bože. Jak ty... To nějak drzej, ne? Jsem na to ani neklik. Ono to kliklo samo. Drzá. A to jdeme dobývat dál. Mongolové se sice zastavili, ale budou putovat dál. Co je croissant? Croissant. Pečivo francouzského původu. Ona je pryč. Ona se odpojila. Žepy. Dobývání začíná.
To je takhle na kole, jo. Kolik kč je průměrná výše Tak 1058. To 11 000. A nevím, kolik je důchod. To tak úplně nějak neřešil. Jak si vem tu Prahu, já si stejně vemu zpátky pak. Tak Prahu ne, já se napiju klidně i tady na videu, to není třeba nějak skrývat. Pít potřebuje každý. Kolikátou Spartu kouří... 52. Já jsem to nedočet, já jsem to jenom tak tipnul. Já jsem tě nechal, kámo, abych to pak mohl dobít jako správná mongolská říše. A já si jdu pro tu ženu. Si jdu pro tu ženu, neboj. Tě dostanu, ženo. Ty bastard. Jak se v geometrii nazývá úhel 90? Do prdele. Ostrý. Já jsem takovej debil. No jo, geometrie mi jde úplně krásně, to je pravda. Ty chceš zastavit mongolskou říši. Se ti nepovede, ty bastardo. Co se nachází na vrcholu afrického hory Kilimanjaro? Ledovce a sníh. Je to moje, příteli, zase. Nemáš šanci mě porazit. Machiorámus zase vedle, no to je jedno. A žena jde bojovat. Kdo nebo co je idea? Moment. Došla voda. Mně teda aspoň v hrnečku. Vyberte oblast. Já jdu prostě k té ženě. Válku. K čemu sloužila palisáda? K obraně. Hej, on je chytrý, on to ví. Kolik let vládla Norsku královna Alžběta první, ty vole. Tak dáme. Počkej, nikdy. Alžběta první snad vládla v Anglii. Tak a já dám střih a jdu si pro pití. Alžběta první vládla v Británii, to je přece jasný. Nějak se mi stišil jas a mně se to nelíbí. Vypneme to automaticky, tak. On na mě zautočil. Která hudební skupina nahrála známý Let Me Yesterday, Help Me Please You, nevím, ABBA. The Beatles. To bych nevěděl. Já se z těch hudby nevyznám. Těžký život youtubera, že nemůže mluvit skoro. Žena jde bojovat? Teda z těchto států není přímořský. Malta? Jo, Malta vlastně je. Jsem totiž na mě, já tě ukřižuju, kámo, jo? Nebo byste věděl. Ty prchaň! Co je živec? Druh minerálu. Minerálu! Ještě jsem si na to vzpomněl z té přírodovědy. To z přírodopisu, bože. Jdeme ji už vyškrtnout tady z té mapy. To Mongolové dělají rádi. Jak zní synonymum ke slovu chodit? Kráčet. To je Ona už tam není. Bude rychlý, to bude jednoduchý, to už nehraje. Rychle napít. Kdo se stal mistrem? Dáme Kimi Räikkönen. Dobře, příště ji porazím. Neumím. Nech mi to, já ji chci zničit. Co z uvedeného nepatří do koktejlu Mojito? Jdi vemu zpátky. Dobré, náročný boj s tím Wave.
Ta nehraje, no. Moje. Jak se říkalo vládci starověkého Egypta? Ty jsi blbej. Cheops. Jsi doma napít? Já chcípnu jednou. Jdeme dorazit už. Nehraje, tak ať vypadne. Kde platí takzvaný gravitační zákon? Všude. Pouze, vole, tak nikde není gravitace jinde, nebo co? Poslední. Jak se nazývá úmrtní oznámení? Part. Prčic. Teď půjde do rap. Hej, co seš? Kdo hrál v pohádce s čerty nejsou žerty? Tyve, tak to nevím. Vetchý. Ježiši, a jo, vlastně mladý vetchý, mi to došlo. Sereš mě, víš to? Útočí na sebe. To jde? Útočit na sebe? Tak na sebe zautoč znova, no. Jsi blbá, že jo. Takhle odejít. Takhle ona prostě odejde prostě. A já teď kvůli tomu nemůžu dorazit, protože mi to tady ten kurz stojí. Jaký parchant. Ve kterém sitcomu vystupují Benjamin Franklin a alias ženatý se závazky? Meš? Hoky, ty já to nedočítám a dělám chyby na tom. Odrazil si Mongoly, jsi dobrý. Co je typické pro leopardí zrst? Skvrny. Kříže. Ve kterém roce bylo v Praze založeno první kamenné divadlo? Dobře? No, jedno. 4 kraje patří Mongolům. Střih jde se kašlat. Jo no, tak jsme znova druhý. Přeskočit stihneme ještě ten turnaj. Už běží. Tak si dáme ještě jednu běžnou. Dáme to tak na tu 3/4 hodinku. Proč jsem to zase zrušil, já blbec. Koho mi hodíš teď? Aha, no. A Fidov. To je pro psa. Fidov! Já se napiju opět. Už to pití neba. Nebo to kašlání, spíš piju rád, ale nerad kašlu. Tak jo, Mongolové, jde se na to. Jaká je výška hráze sečského Ty? Jak nedošlo, o čem se mluví. Mongolům, proč jsem vždycky zelený? Mongolům se nějak nedaří. Mongolové tentokrát táhnou z druhé strany. No? Ne si hrát, že jsme Mongolové, jo? Tak. Ve kterém roce byla spuštěna webová Teď už jim. Ty vole!
Hej, oni mě roznesou na kopitech. To není fér toto. A měl let tak 1994. Si to užij, tahání. Já ještě si jdu ale pro tu Prahu, ty já chci. Tak. Ve kterém roce byl natočen český film Na samotě u lesa? 1998. Když to bude blbě, tak za sebe nevíčím. Konečně si vyberu základnu. Bože. Jak tu Prahu leží. To mi nech, tohle to. Jsi varchant. Děláme si to, co zbylo z mongolské invaze. Ale v České republice. Samozřejmě mongolská invaze se do České republiky nedostala ani jednou. No nevadí. Ve kterém roce v Československu vznikl státní bezpečnost? Je to dobře? Mám? Super. No nakonec nemám to úplně dobře, ale stačí to. Jsem si takhle tohle. A Prahu. Tak prej ne. Jedám z střih a pořádně se víc. Není fér tohleto. To už bude konec po tadyhle, tam už toho mám plný zuby. Nevím. No jenom mi přidávej body tím, že mě neuhodneš. No pojď, dejte mi body. Neuhodné, no. Já ho zkusím zničit. Válku. Ve kterém státě odhlasovali jeho občané Evropy? Velká Británie. To už tam je, jo. Ve kterém roce byl spáchán atentát na... Napoleon nebyl zavražděn. Napoleon nebyl zavražděn. Napoleon umřel na rakovinu. Nebyl zavražděn. Čili jsou vlastně dvě možnosti, že prý Napoleon byl zavražděn, ale umřel na rakovinu, ale větší šance, že umřel na rakovinu, tak já nechápu, proč tam dali, že je zavražděn. Ach bože, mě vždycky naštve takovýhle chyby. Blbci jste. Ohledně Napoleona. Nebudeme ho zkoušet ničit, já potřebuji nějaký body. Prodejem a výrobem čist. Nevím, já jsem si to nestihl přečíst totiž. Aha. Kolik atomů manganu obsahuje složení? 2. Ha! To moje, ano. To nebaví. Já vám neuhodla to, jenom abych vám to řekl, že to neuhodla, a protože abyste o to nepřišli. Nebo neuhodl, teď nevím. Už jsem druhý. Se rozůstám. Co je galéra? Ty plodi. On to ví taky parchant. Ve kterém roce natočil Zdeněk Troška film Andělská tvář? Netuším. Ten film jsem nikdy v životě neviděl. Ha. Ono bude. Ještě tě předeženu. Chudák Hana.
Mi je líto. Je mi léto. Všichni mě serte. Ve kterém olympijském sportu se stala legendou Ruska? Já nevím. To je blbost. Blbost. Já jsem debil. Ještě doženu. Jdeme se napít. Ach jo. Příště nebudu natáčet, když kašlu. Omyl. Svatá Helena hovada. Jde mi to zpátky. Musím hodnout. Které z těchto čísel je Tohle. Co si to myslel? Ještě mám pořád šanci. To zvednout. Nebo on jí klesne. Musí hodnout ona ne. Nebo takhle, no, dobře. Je to na mě. Já jsem druhý. Už si nevšim. Hej, dobře, ty, znič to, Fidofa, ty, znič to. Tak prej ne, no. Ano, co nestydíš. Jsem si tohle. Protože ta Hana není zase tak inteligentní. Co je molekula? Částice složena, ne? Ze 2 a více atomů. A nakonec jsme co? Druhý. Jednoznačně. To je fajn. Tak jo, máme hotovo, tak já to tady ukončím. Já doufám, že se vám tadyhle video líbilo, pokud ano, dejte like, pokud ne, tak dislike, případně odběr, pokud ještě nemáte, já se nás budu těšit někdy příště a zatím a saláma. To nemůžu nakliknout ani.